Šel jsem po každé od prvního ročníku railtouru, takže už 7x. Nejvíce se mi na závodu líbí, že během krátké doby člověk navštíví spoustu krásných míst, žel některé narychlo a v noci, ale alespoň má tipy, kam se jednou vrátit. Jo, je to náročné. Člověk si někdy kresne na dno. Je pravda, že se moc nejí, moc se nespí. Za těch 5 dní se ujde 100 až 200 km. V průměru se naspí 5 až 15 hodin. Ale je to takové, jak si to každý tým udělá. Někdo to jde na pohodu. Vzdát přímo ne, ale pár negativních zkušeností mám. Například si pamatuju, jak jsme před lety šli přechod Javorníku a dostali jsme se do velké bouřky a museli jsme pár hodin počkat, než to přejde, a vůbec jsme nevěděli, jak to s námi dál v závodě bude. Pořádně se vyspat, úsporně se zbalit, promyslet strategii a pro další tipy se můžete podívat na video s přehledem chyb a rad. Krásná příroda, zpoždění, checkpointy, české dráhy, spolehlivý tým, dobíhání vlaků. Samozřejmě. Protože rail tour to prostě nejde nejít.